Takže ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa a dneska to je balíček. Abych hnedka na začátku editu věděla, co to je, takže odlopu se rozdali a mělo by to být jenom obrázky, tak se na to jdeme hnedka vrhnout, aby jsme tady zbytečně nezdržovali. Já teda nevím, jak to víš, ale prostě můj oblíbený živočišný druh je prostě ptactvo, jo? Já mám ráda andulky, korely, papoušky, pelikány, úplně všechny. Všechny. I krocení jsou fajn, jsou vtip. Takže, našla jsem teda první dopis, takže dopis for JJBFF, tak jdeme. Takže, ahoj JJBFF, jsem ráda, že ti můžu poslat mini balík. Promiň, že je tu dost izolepy, snažila jsem se ti poslat balík, kde bude málo izolepy, ale nepovedlo se to. Jelikož posílám můj první balík, tak promiň, že tu bude málo věcí a nebude to LPS. Tak pápa. Ale mě to nevadí, protože já jsem ráda za každý balík, ať je to cokoliv, je? Díky za dopis, zase si to uložím do své poště od fans. Už nevím, co budu. Tak. A potom tady máme různě pro creepypasty, jako obrázky, chápeme se. A potom tady jeden samostatný obrázek, tak jdeme. Takže, první obrázek. Je tady tahle ta kočka, nebo pes, nebo nevím, netuším. A má vtipný výraz, tak to si tady necháme jako pozadí. Já nechci bydlet u silnice. Tak. A potom teda tady máme různě pro ty creepypasty, tak já nevím, co dáme první. Třeba pro Pennywise. Ta žens. Pro Pennywise, ta žens. Ten to kreatura obsahovala. Takovýhle obrázek balonku. Potom I love Derry. I love Derry. Tu. UFO tu. A potom, jo, lodička. Jo, ta žens. To je pro Pennywise. A jdeme teďka, nevím, tak třeba pro Samaru. Ten kůh. Pán prstenů. Dobrý no. Lord of the Rings. Že tady je portrét, to je asi první nejjednodušší na nakreslení jako v jednoduchosti, protože Bendy je taky jednoduchý, ale tam už je toho víc. Ale Samara, máš prostě vlasy dolů, šaty a čau. Tak, potom tady je další, ring a Totok, nevím. Nevím, co to je, upřímně. Netuším. Tak. Tak třeba pro Bena. Tak. Tak si projeď. Pohoda. Tažec. Tady v tomhleto můžete držet hůl, děkuji. Tak tady tomhleto byla taková sekirka. Potom, teďka se přiznám, vůbec nevím, co to je, ale asi nějaký stromy, nevím. Vítr tady začne foukat. Super. A mě prostě otevírá ty zasrdí okna. Tak, potom tady nápis Zelda a pokud možno tak asi knížka, ono se to tady nějak rozplulo, já nevím. Netuším, já jsem to takhle rozbalila. Tak prostě taková hodina Zelda tady dáme. Tak. Teďka si vezmeme třeba pro Isle Jacka. Tak. A tady to mají aj. Dobrý, no, pro Isle Jacka, jo. Víme, kdo to je. Tak potom... No, sorry. Dobrý. Potom další portrét a... Tady, jo. To je... Netuším asi. Noviny nebo mobil, nebo něco v smyslu. Já fakt teďka nevím, protože je pátek a já jsem hodně unavená a já jsem teďka šla spát hodně brzo, což u mě je divný. Ale já jsem teďka poslední dobu hodně unavená, takže tak. Tak. Tak se vezmu třeba pro kreaty. Tak. A tady v té kreatuře pro naty. Židla teda. Tak obsala plakat slzy. Byla černá, tak to že odpovídá na ně, protože... Chápeme se, černý stíny, razenka, slzy, to jde vezmout hromady strašně moc, jo. Tak. Hate my family. I hate my family too. Tak potom tady, že jo, knížka. Kreaty. A potom tady nápis. Don't cry, Naty, don't cry. Hezký. Tak, jdeme na věci pro Jeffa. Tažens, pro Jeffa, tady máme nápis. Go to sleep. Ej. Potom, teda, moment. Ne, tady jeho obrázek. Potom, jo, nožík. Dead. Mám, ale jo.
Nějakou zabil, pohoda. Tyjo. Kdybychom měli sepsat jako všechny, kdokoliv creepypast tam zemřeli. Ty vole, to byl dlouhý seznam. A potom tady máme jeden takový hezký matematický příklad, prostě rovnice, chápeme se. Že prostě, teďka nevím, co je co, ale prostě vodka, bělidlo, zapala. Když se jsme ten vtipný, jo, ale je smutný. Žlutý auto. Tak, jdeme na Slendy. Tak, potom teda tady, nevím, jestli to je jako taková ta stick figure. Nebo Slendy, že no, no, no. Mě je připomněl takovou tu no, no, no cat. Jo. Help me. Help me. Hi. Ahoj, tak tě zdravím. Potom Slendermanova fotka. Jo. Ta žec. No. Jdeme tady pro lidi. Tak. Takže zaprvé tady máme obraz ze sekirky. A smích. Potom I love you. Že I hate you. Že I love you. Ne, dělám se srát. Potom změní se rodičko, to by měla spíš jako krank na typu, že na to prostě kašle. Chápeme se. Ferek, je na ferek. Já vám to říkala, ano, já ti to říkala, vykašli se na to a nekupuj ten ananas. Já vám to říkala, mám tady moje na stole ananas. Neřešte mě. Tak, jdeme na předposlední a tebe pro Chuckyho. Takže pro Chuckyho. Sorry, nebo fork. No, sorry. Ten, tak sorry no. I'm Chucky the... Jo, the killer doll. Stromola přečíst a nemůžu číst. You don't wanna play, Judgy? Ne, díky. Mám tady šedíka. Oh. Good guy. Jenom good guy. To je hodný chlapeček, kámo. Vidíte, tady prostě chytám záchvaty smíchu, najednou přestanu o něčem mluvit a zapomněl jsem, o čem mluvím, takže těžká pohoda. Tak. A jdeme na poslední a to je pro Sansa. Jo, a jenom tak jako by the way jste mi psali do komentářů, že Sansa není hororová postava. To za prvý. Já to vím, ale prostě jsem ho tam musela přidat, OK? Nějaký frajer mě tam chyběl prostě. Chápeme se. Protože, jak tam děti říkala, jsem už přijmou každou kreaturu, no tak jsem. Tak tam přijmuli Sansa. Jo, za to nemůžu. Tak, a druhá věc je, že se to nečte Sans, ale Sans. Sorry, mě se Sans prostě vyslovuje líp, už jsem si na to zvykla. A tak, chápeme se. Tak jo, jdeme teda na ty věci pro Sansa. Nevím, jak se to čte, radši to číst nebudu, protože myslím, že se nadávali, že to neumím číst. Ale vím, že tohleto je přímo stýr. Konečně už vím, co nejde, že jo? Srdce? Tak trošku vě, co ne. Potom kost, samozřejmě. Třeba, já nevím teda, jak se nadává těm hlavám, co on jako vypouští a pořád někoho střílej s těma svýma prskama, nebo co to je. Já nevím, já jsem to ještě nehrála, ale chtěla bych si to zahrát, ale já prostě nemám čas. Ani na to tu stáhnout, ani prostě nic, no. Co se dělat? Jo, sorry, že to dneska bylo fakt bez emocí, protože já jsem nějaká divná, mrtvolná. No, to se nedělo. Tak, protože jsem dneska trošku fajtovala s jedním spolužákem a my jsme se vzájemně mlátili do hlavy, tak jsme soutěžili prostě, kdo toho druhého asi umlátí. Takže tak. Tak, moc krát děkuju za balíček. A teda ta rovnice s Jeffem, to mě teda pobavila. Tak, tohle to si musím uložit do své sbírky jako věcí pro creepypasty. A to mám vlastně nový stůl, jak jsem říkala, a mám nahoře poličky a na tom mám, že jo, všechny ty obleky a všechny věci pro creepypasty, co jsem dostala v balíčcích, tak si to tam přidám a budu to mít všechno pohromadě, protože mamka mě tady zase rozhrabala celý pokoj a já nevím, kde co je, jsem teďka hledala se nabíječku od kamery, protože jsem mi přechvilku skoro vybila. Jo. Tak jo, to by pro dnešek bylo všechno a pro ty, co tady jsou jenom kvůli video, tak se zatím mějte a čaj. Tak. A jestli jste to ještě nevypnuli, tak vám chci říct, ach jo, že vlastně v létě mám prostě zamluvenou korelu a dvě andulky. Doufám, že ty andulky vyjdou, ale korelu budu mít určitě.
Tak jsem vám to jenom chtěla říct, že se, když tak omlouvám, když nebudu tak často vycházet videa, protože já se o ně budu muset starat, protože budou prostě moje. Tak, takže tak a navíc budu tady hodně řvát, takže budu muset najít nějakou chvilku, kdy budu sticha a něco natočit. Třeba, když mě někdo bude hlídat, nebo je přesunu do koupelny, já nevím. Takže to bude trošku složitější, no takže. Tak jo, tak pro ty, co to vydrželi až sem, tak se tím mějte, čaj, creepypasty s vámi a no, já nevím, pořiďte si třeba rybičku. Ahoj.